Městská policie, prosím. Dobrý večer, přijali byste ode mě ještě jednu už mnohokrát řečenou zprávu. No víte, že jo, povídejte. Dneska tak asi okolo 16. hodiny jsem měl autobusem 119 například z Divoké Šárky, tedy do stanice Davidská na konci a bylo kolem 16. hodiny, já už jsem tam odtamtať hlásil jednu v podezření, jestli to byla nějaká emigrantka z Asie, zřejmě nějaká ruská tak dále, nebo nějaký něco. A ještě bych tam ohlásil, že postupem jízdy taktéž z toho Červeného vrchu třeba tam předváděli anální zápachy a jestli u toho tak nějak asistovala ženská brejlatá, asi tak 25letá, jestli to byla nějaká Aziatka, nebo řeknu z Vietnamu, nebo tak odnikať tam tohleto, to je taky takový. A ta se na tom aktivně podílela, jo? Halejte se, ona tak nějak, jako za mými zády já se náhodou otočil a ona se na tom aktivně, to jste řekl dobře, tak nějak podílela a pak jakoby tak, jak by se řekl, stichla a pak tam byl teda provinilec, tedy, že jo, který tam předváděl anální zápachy. Já jsem tam hlásil tyhle další taktéž, jo, a z předchozích časů pochopitelně. Čili potom, že jo, jsem si od nich odsedl zpátky na tu činnost další tyhle rusky, že by tam poslala pána do a tak dále, to jsem už hlásil po 16. hodině, asi tak 16 hodin, 5 minut, nebo tam bych ji zase ohlásil, je to zase jenom na ně opakování, že zase tu svoji opakovat, kdyby náhodou něco, aby dostali za... Dáme si na ně pozor. A to by dostali za času po hubě, protože jsou opravdu velice drzí, hejte, čili zase jsem je tak, dá se říct, po 100 000 a prvé nahlásil. Jasně. Kdybyste zase něco zjistil, klidně se ozvěte. Dobře, tak děkuji. Tak jo, a dneska už dobrou noc a hezky se vyspěte, jo? A naschledanou tedy. Naschledanou. Městská policie, dobrý den. Dobrý, já u telefonu. Já jsem chtěla jenom poprosit, jestli se mohl zavolat mýmu tátovi. Já se ho chci něco zeptat. Paní, neplačte, já vám totiž nerozumím. Jo? Takže potřebuji, abych se zavolal mýmu tátovi, já mu potřebuji říct něco důležitého. No, tak mu zavolejte. Já nemám kredit. No já mu taky nemůžu zavolat, paní. Ale já to potřebuji nutně. No a co se děje, nebo proč? Slyšela jsem tam nějaký vzdychání za dveřma. Kde? My máme souseda a mi se už další dobu líbí a on tam vzdychal s nějakou holkou. Vám se líbí soused, souhlasí? Jo. A on tam má teda jinou... A vzdychal tam s ní jako... A teď to... Jsem z toho nešťastná. To asi může, ne, paní? Jsem z toho nešťastná, ale... No já tomu rozumím, asi ten, řekněme, zamilovaná, ale já to nějak jako neovlivňuji, nebo co s tím udělá váš otec? Potřebovali se mu zavolat, co potřebuji s ním poradit něco. Mě to hrozně bolí, jako. Věřím, no. Ale tady nejde o žádný trestný čin nebo o přestupek, ani o žádnou nouzi, když tam život, jo? Ale já jsem z toho nešťastná, jako. Já mám totiž schizofrenii, jako jsem z toho nešťastná. Cože máte, paní? Schizofrenii, ale jsem z toho víc, než jestli to víc beru ještě. Helejte, dejte mi na něj, máte na něj číslo? Jo, dám. Jo. Pán se jmenuje... Prosím? Jak se jmenuje váš otec? A vy jako dcera jménem se jmenujete? Já? Ano. Takže chcete, aby vám zavolal, ano? Jo, vy jste byl hodný. Vydržte mi na telefonu, nikam nezavěšujte, jo? Já se k vám potom vrátím, jo? Já mu zkusím zavolat. Jo? Souhlasí? Jo. Tak jo, vydržte. Prosím. Dobrý den, Městská policie, centrální operační středisko. Dobrý den. Dobrý den. Hejte, pane, volala nám teďka na telefon vaše dcera. Ano. Potřebovala by s váma mluvit, je hrozně nešťastná, nemá kredit, tak jestli hodně zavolat. Ježíš, to jste rodné a nezlobte se, že vás, ona má jistý psychický problém, no, jasně, tak se nezlobte. Já jsem vůbec nezlobím, proto vám volám, ať potom až zavěsíme, tak já jí mám teda na drátě, tak já jí řeknu, že jí zavoláte a pak jí zavolíte, jo? Ano, díky za ochotu. Není zač, nashledanou. Městská policie, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Já se moc omlouvám, že vás obtěžuju. Já jsem magistra a mám dojem, že
nějaká slečna, která se zřejmě jmenuje. Potřebuje mého manžela. On to vypadá, jako když se stěžuju. Já jí ho klidně přenechám, jestli on bude chtít. Ale byla bych ráda, jestli tady jsem stále občankou České republiky, aby tato žena byla prošetřena. Prosím vás, a z jakého důvodu? Telefonicky. Myslím si, že ta žena je prostě pachatelkou mnoha zločinů. Myslíte si? A ta žena je kde, prosím vás? To já opravdu nevím, nezlobte se. Jestli si myslíte, že ta žena je pachatelkou... Městská policie, prosím. Dobrý den, tady je takový problém. Já vlastně jsem teďka na jednom pražském sídlišti, a kde sice nebydlím, ale přijel jsem se sem kouknout a já mám ve zvyku, možná to je obtěžování, že když někdo kolem mě projde a vypadá třeba zajímavě, tak ho pozdravím. A teď jsem pozdravil jednoho mladého pána a on mi neodpověděl, já nevím, jestli to není přestupek. Pane, to není přestupek. Já jsem ho pozdravil slušně a ještě mi jde prostým a ještě se ani skoro jenom se otočil a šel dál, když se vracel do baráku. Ne, vy byste neměl nikoho obtěžovat hlavně. A já nevím, jestli to právě vůbec je obtěžování, když pozdravím. Já pozdravím normálně ahoj nebo dobrý den a oni mě nic nedošli. Ale vy jste říkal, že máte ve zvyku sledovat lidi a následně se s nimi dávat do řeči. To se dá považovat za označení. Pozdravím třeba nějaký lidi a třeba naprostí, já nesledoval. Jako když si potkám, tak je budou proti mě třeba, tak je pozdravím. Dobře, pane. To, že vám někdo neodpoví, není žádný přestupek, ano? Takže když já ho zdravím slušně, třeba můžu si řekl, on mě bude ignorovat, co to je, prosím vás. To je normální, pane. To je jako... V dnešní době se lidi nezdraví na potkání. Takže mě zavrhnou hned, jako ani mě neznají, hned si udělají obrázek, to mě přijde docela... Pane, potřebujete něco? Tohle je tísňová linka. No přijde mi, jestli by neměl k tomu hlídka. Ne, tam se nedošlo k ničemu protiprávnímu, ano? Dobře. Nashledanou, hezký den. Městská policie, dobrý den. No, dobrý den. Mohla bych se zeptat, proč prodáváte karty na Prahu 1, když si zaparkuju? Aby ženou mě Ukrajinci, aby si tam mohli umýt jejich auta? My žádné karty neprodáváme. Tak jděte do Jděte si tady, jděte tady podárek. Co si to dovolujete, paní? Kartu na Praze 1. Co si to dovolujete? Jak to se mnou mluvíte? Protože jste na Si to dovolujete?